Jubilejní 10. ročník Beatu Khan přiváží skutečný korunní klenot. Film Jeanne de Barry, Králova milenka, který zahajoval letošní ročník v Khan. La comtesse Jeanne du Barry. Surtout. Ne regardez pas le roi dans les yeux. Tenhle film rozhodně neklame názvem. Uvidíte totiž kombinaci výpravného kostýmního dramatu spolu s životopisným vyprávěním o poslední oficiální milence krále Ludvíka 15. Pod projektem je podepsaná francouzská scénáristka, herečka a režisérka, známá jako Maven. Et voici Jeanne Vaubernier. Maven nezůstala pouze za kamerou, ale sama stvárnila Jeanne de Barry jako ženu, která i uprostřed blahobytu a bizarní dvorské etikety zůstává stále přirozeně půvabná a sama sebou. Hlavní hrdince je její představitelka v mnohem podobná. Tak jde o poněkud skandální osobnost současné kultury, která otevřeně vystupuje například proti hnutí mýtů. Do vedlejší role krále Ludvíka 15. Maven obsadila Johnnyho Deppa, taky aktuálně nechvalně proslulou star. Navzdory kontroverzím, které tvůrce obklopují, zůstává výsledná romance spíš starosvětsky krotká. Nesou jí vzájemné žhavé pohledy a spiklenectví, které se mezi milenci rozvíjí uvnitř palácových zdí a navzdory vychýleným pravidlům. Le roi a d'autres maîtresses. Je suis en train de découvrir le côté sombre du roi. Já už fakt nevím, jak bych si lehla. Život tohle.